Na YouTube kanál Kaja Kohto, kdyby tak tohle je part 2, protože tam to se mi vyplo. A tady máme nového koně, kterého neznáte. Tohle je Secret, takhle vypadá v realitě, jenom hřívu má jinou. A tady má věci. Tady je uzdička a tady je to na krčák a na sobě má ohlávku. A jdeme do další půlky stáje. Začneme asi od lokička. Tady je lokiček a takhle v tomhle tom je. A tady mám jeho věci. Jeho věci znáte. Tady je Firefly. Kdyby tak tohle lidi je na přivázání sem dopředu. Tady pak máme její parelku a její otěže. A tady je moje láska Elvis. On má ještě na sobě uzdičku, protože s ním půjdu trénovat. Tady má zatím jenom ohlávku, protože pro něho budu ještě věci vyrábět. Takže tak, tohle byla moje nová stáj. Doufám, že se vám tohle malinké videjko, malinké videjko líbilo. Hodně malinké video líbilo, takže u dalšího videa čau!